ešte raz príjemný dobrý večer. Vďaka všetkým tým, čo ste tu zostali a vďaka všetkým tým, čo ste teraz prišli na takmer posledný večer z tohto mesiac trvajúceho projektu, ktorý sa volá Mesiac autorského čítania alebo Mesiac autorského čtení, kde sa vám predstavilo celkom veľké množstvo českých a slovenských autorov a autoriek. A dnes myslím, že naozaj platí takéto, že najlepšie na koniec, pretože tak tento predposledný deň celého mesiaca k nám zavítal český básnik, ja neviem teda, či to má rád nejaké také pomenovania, ale myslím, že už kultový český básnik, veľmi populárny a čítaný a obľúbený, je H. Krachovský, tak by som chcel s nami privítať. Dobrý deň. A my sme teda s pánom Krachovským dohodli tak, že najprv prečíta niečo zo svojej tvorby, približne asi na pol hodinu, a potom urobíme aspoň takú krátku diskusiu, budete mať možnosť sa aj vy o niečo spýtať. A už mu teda s radosťou prenechávam slovo. Děkuju, já s radostí o něco menší se chopím svýho úkolu tady. Pardon. Já si jenom ohladím hlas. A budu tady číst ze sbírky nový, která by měla být v hostu koncem letošního roku. Abych ten čas tady naplnil, tak jsem si vzal, respektive vytiskl, Výbor hrubý, z čehož víme, že budu asi nejspíš číst tady i texty, které ve sbírce nebudou, ale kdybych přečetl už jenom ten holý předpokladaný výbor, tak bych tu byl asi jenom 4 hodinky, což by možná asi bylo nejlepší, ale bude to i pro mě taková proba, že většinou těch textů jsem část se vyčetl na Valnickém a Čibrně a zhruba jen třetinu, které jsou z loňska podzimu zimy letošního jara se neprezentoval nikde, protože se čtení více mě už vyhýbá. Sbírka bude mít, nebo zatím má pracovní název, až budete číst tento dopis. Jsou tady texty chronologicky zazený od vydání poslední sbírky, která se jmenovala Už chci domů. Jsou to texty od roku 2016 do jara, od roku letošního, bez výjimky 4 další. Ty zubata, ty ještě zajeď, netřeba pro mě notáře. Už dopsal jsem již svoji závěť, mám vepsanou ji do tváře. Nic se mi vlastně neděje, jen začal život bez děje. A v tuto těžkou hodinu přicházím k sobě odinut. Až zítra půjdu krmit ptáčky, zavíjí z psince feny plačky a zřídem vzduch svět bude chučí o jednou psí bezelstnou duši. Ten život je nějak k neživotu, ten každodenní rituál s nelidskou snahou přežít rtu, s jedinou touhou být tu dál. Za život opak noc zdlácena, schody, co mizí, dostracena, co cesta vede tam i zpátky, nahoru dolů k matce z matky. Jsem ohlušen svým vnitřním hlasem, asi až teď jsem dospěl v muže,
jsem a nikdo mi s tím nepomůže. Z nebe mne mám i stále kojíš, abych směl věkem schátrat tu. Zašel jsem příliš daleko již, odkud už není návratu. Krásný a přitom tak hrozně krutý jeho, bolestí tužeb snů, pár trapných přírod, jakže jsem nezažil něco tak smutného, něco tak smutného, jako byl život. Jsem na ten gauč, kdo by se vešli, v duchu si péru namáčím, pojď, napíšu ti básen, chceš-li, teď ještě o čem, kam a čím. Konči s tím dobrem a už zaplať účet zlu, už prohlédni a do tváře si plivni, tvůj pobyt zde, z hlediska jeho účelu, je už jen zcela kontraproduktivní. Zkouším si oblek, skoro na míru, a liším boty, taky z papíru, a pro zrychlý bych snad někdy skáp, nový korak vepíšu, decide up. Pouštím si desku, kde si milou, pouštím si plyn, pouštím si žilou, alespoň v malém koutku ghetta, po prdkách snímám říchy světa. Do pekla, ráje, tam či onam, slib obousměrné propustky, snad sekundárně dobrokonám, primárně žebrám odpustky. Černý flor spouštím přes zrcadlo, tu fluidum hlasem média, do duše mé se temně vkradlo, dnes osiřelo dítě, tedy já. To jsem psal v době, kdy mě umřela máma před 5 lety a zapomněl jsem dneska je dodat, že jsem po mámě poloviční Slovák, geneticky tedy. A už mi dejte pokoj všichni, nic neslyším, nic neřeším, už neserte mě a ty stichni, neser sám sebe především. Co jsem to zakrypla, Bože můj, ptám se ti. Za ten hřích smrtelný z kůže mé slečně. Jen jednou na chvilku jsem tady na světě a já se chovám, jak směl bych být věčně. Do raných zvonů hrony, blesky, dnes se to krásně usíná. Vzát si tady bývá hezky, otec i s duchem u syna. Stojí ta krása za tu bolest, stojí ta bolest za tu krásu. Už jen pár hodin kružku dolézt, život je jenom ztráta času. Nocí dnem mne dlaň svrbí, proč v rozporu jsem ze všem, proč všichni jsou tak strašně blbí, úplně jinak, než jsem já. Vždyť i ta voda v úkol jsou boží, jenomže oni se bohužel množí. A já jen rychlý krok ku svému hrobu, zlobím se, zlobím se na svoji zlobu.
Bůh pokoj věčný duše dej vám. Dík, že tu jste tu dlouhou noc. To nejsou básně, co tu vrývám. To jsou mé prosby o pomoc. Od dětství trpěl jsem pocity viny. Všichni jsou normální, jen já jsem jiný. Dozrál jsem k úlevě nevelké v loni. Vždyť já jsem v pořádku, jiní jsou oni. Ti ubozí jsou též jen hosti. Možná jen tady ještě čím, taková mi je ubohosti na jednom metru čtverečním. Hrnu svůj život do koutka, jak na lopatku zbylé smetí, to byla ten pochodka. Taky tak špatně může jít. Na kole dobyli pro chlst a pro body, otroctví denní dáň za přeprch svobody, spánek má zbyla svaz, přichází za nouty, samota, krutá dáň, za luxus samoty. Asi vše nebylo, jak o tom dívky sní. I já si ostatně přál hezčí chvilky sní. Bolestné loučení ze schodů jako touly. Na místo polibku kolenem do koulí. Je po bouři na nebi důle. A další zázrak, na ní druhá. Jen si to fotte, jak se mračím. Jo, krásná duha, ale mračím. Smrt ber všechny slavé dříve. Mumlám si večer s kadyšem. Slunce však není spravedlivé, když svítí stejně tady všem. Umřel jsem, vždyť jsem žil zatím tak málo. Umřel jsem ve spánku, vše se mi zdálo. Budí mne viděna, žel už mé slova. Za trestoť budu žít život svůj znova. Jak je dnes doma u vás tam? Tady je říjen a už bílo. Já se tu taky uchlastám. Bude tam všechno, jak tu bylo. Možná se dočkám lepších těl, umírám každou minutu. Tady jsem na svět nepřišel a právě na to zvinutu. Přežijím palcem noži přes břit, jitřího slunce na něm chřpit. Kolikrát musím ještě zemřít, abych už jednou začal žít. Dnes umřel rok, už dál nechtěl. Dům v září svědce, smuteční síň. Já a mý blízcí, hosté bez těl, zas porok víc, zas porok míň.
kde jste navíjeli touhle chvílí, co sám si počistím a tím, s tím důkazem, že každou chvíli doslova z kůže vyletím. Zárodní příběh nebo lidský, a co je pravda a co lež. Ať píšu, co chci, je to vždycky jen variace na to též. Bože, co udělám v nejbližší vteřině, lásko má jediná v obětí sevřeně. Pohlaď mě utěšené, ať nesmrtne ti, než nestraší. Prosím tě samoto, lásko má nejdražší. Dost plné zloby, chce to skutky. Dnes nejdu věšet ptačí budky. Nastal můj čas, kdy se už smráká. Rozkopat smradům sněhováka. To bylo krátce po volbách. Kdy to zase vyhrál ten stejný prezident, bohužel, a ten export od vás. Nebudu brzy, na to jsi pasen, už bez barev je paleta. A napíšu-li ještě báseň, bude to asi ta leta. Jak přežil jsem tu zimu vlastně, a kdo ví vůbec, Bože, zda. Možná jen zkouší škrutě zmást mě, a svět se mi už pouze zdá. Až budete číst tento dopis, tak nebudu už mezi vámi. Nebyl jsem nikdy, taky proč bys. A že jsem umřel, jen zlý fámy. Tak dobrou noc a na tvoje už zase bije, nevím která. Ještě je všechno, jak to je. Kéž dnes je aspoň jako včera. Vteřina na věky z věčnosti vyjmutá, čas divně zrychlil krok, stmělo se náhle. Nikdy už nebude tahle ta minuta, nikdy víc nebude už ani tahle. Měl bys jít spát, dnes už máš dost, té parodie na radost. Už po kraji kohouti, ti akorát tak mohou ti. Deku až přes tvář, pozdě k ránu, mlá si srvaná močala, brubáš jako v povianu, hnilobný proces započal. Už zešíval jsem, prý se šušká, jen mě se ta zvěst nedonesla. Mám tolik práce, je to fuška, fušovat Bohu do řemesla. Nechci už vlastně nic, co tedy po kom chci. Jsou tady tu a tam, ale mý potomci. Letos jsem neřešil volit či nevolit. Volil jsem budoucnost. Nastal však neolit. Mám se to směje.
se rozbavili, máte krásnou prezidentku. Už zase vyšlo slunce. Slunce. Dojemné jako oko kraví. A čmelák přistal na Merunice. Že tě to Bože ještě baví. Už spát, já ale teprve pět. Hodinu ještě před pět. Až Rus moc se s tím nebárat. Smrt, prázdniny a reparát. Z rádia hlas je 23 hodin. Nejvyšší čas. Už si to teda hodím. Ale sponky ptám v slunci nestrůji, co zvyku mám dnes dobrýho. Jen zmrzačil si další den svůj, měj aspoň soucit dobrýho. Dny ve svůj ocas zahryzlé, furt stejná smyčka, zrůkný biják. Není mi dobře, ani zle, ach, mnohem hůře je mi nijak. Kýč málo jako z reklamy, máš hezký oči překlamy. Má krásná, včera neznámá, a stiskla mi tvář sténama. S vidinou zlou a málo vrtvápnou, dokud si ještě soudný zejň. Už vím, proč s věkem oči slávnou, aby se člověk viděl míň. Vylezl měsíc, ty jsi tu chyběl, vím, co je luna za svýň. Aspoň mou lepku krásně vyběhl, ať třpětem svým tě zastíní. Kolik mi zbývá už jen, či minut snad, než smutný ráje. Trest smrti prý je dávno zrušen a nevinní dál umíraj. Ty zkoušíš znovu vykvést keři, toto se mi už nezděneš. Vždyť už věří jen, i květ věří, že víra je jen hezčí lež. Na pravdne popravčí četa všech marných snů z tohoto světa, splněné přání před popravou, konečně potkat teď tu pravou. Tak jako v loni touto dobou na témže kopci v tentýž čas, ptáčce mě zobou z dlaní obou, než se pnuje, kéž zítra zas. Jsem týden nemluvil, tak mám nějaký špatný hlas. Nebrovský. Už ani skočku, jak na závěr plně. Snad smrti stín, nebo jen pták, tak nízko nad mou hlavou přelet. Žiju svůj život na schvál tak, abych pak neměl proč jej žát.
Vidím, co vidím, sám už nevím. Svý pravý oko zkoumám levým. Jdu spát, je ráno, zvony zvoní. Zas další den, jen pokus o něj. Nic, žádný předěl, už pět neděl, má duše do všech směrů jde. Já jsem to tušil, já to věděl, že po smrti nic nebude. Má noční jitra orbitní, mé každodenní pořidní, na pravu jejich usvitu. Dnes naposledy už si to. Jsi hodná, krásná, vtipná, chytrá. To nepoznal jsem u lidí. Dnes nechci umřít, ani zítra. A pozítří se uvidím. Přináší sladký konec dnů mým. Vždyť máme jen noci, neznám dny. Svou samotu a bolest umím. Jen ze štěstí jsem bezradný. Tu máš levou tvář, čas se ty vrahu. Čekal jsi, že bych se já tebe lek. Ještě jsem nenabil jateční váhu. Hrdě však přijímám jateční věk. Po vzdeších chrobotu, vzlicích a smíchu, mlčky už tváří v pás, kouříme ticho. Já nad svým půl litrem, ty nad svým vínem. Mlčíme, oba dva o něčem jiném. Už některý budu přeskakovat. Týden a zase nic, jak rán pod pás. Dnes žádná SMS a nedoštvá. Čas už to ukončit, chtěl jsem nějak propás. K rozchodu musí být alespoň dva. Vždyť jsem to tušil z kraje hned, že nebude to samý med. Ten neskrotný s tou neskrotnou, že spolu asi neskrotnou. Už dodělávám píseň, končím, nechť to země k tvé podobě. Teď připsat už jen pláč tvým očím, nedokončená o tobě. Přišel jsem k tobě, ale pryč do jiný. Čím vyvážit tu druhou prázdnou misku? Kam otočit teď přesýpací hodiny, když nezbylo v nich ani zrnko blízku? Cigarety k cigaretě, teď odmírá můj zbylý čas. Půl mne dal zpátky získat chcete, té druhé chcete už navždy zas. Nic na dohled v dohledné době, tím jediným teď jsem si jist. Sám
sobě píšu zprávy tobě. Chci ušetřit ti muky žíst. Tohleto víno v skutku můj stezky utiší. Na druhou stranu konec her. Her kočky slyší svou láskou. S tou už nehodě dělat blbce. Dobím víno po tobě. Chutná do srdce. Tmou mluvím stezkem nebes, přesto ti lásku přerušený, než chcípnu to jak starý pes, co nemám komu už být věrný. Co chvíli plavem zaplesám, ach děkuji ti za to, pane, ta úleva, že zase jsem sám a nemám strach, kdy se to stane. Už nikdy, nikdy, vím to jistě, a přesto svou si vrleš, tvůj hrnek dál je na tvým místě, už nikdy z něj pít nebudeš. Jedno, kam hledíš, jedno, kam jdeš. S panikou tančím ve dveřích. I pohled můj je svatokrádež. A každý krok smrtelný řích. Prosím jen houšť a víc těch pěsů. A ještě dvakrát tolik snesu. Vždyť mě ta bolest vlastně baví. A prospívá i mému zdraví. Život je hrozný, někdy krásný. To, když se krámem vydám za sny, jinak je nenosný. Ne, nesmění. Dneska je krásný. K nesnesení. Celé dny koukám na hodiny a celé noci v kůži husí. Proč zrovna já? No a kdo jiný? Někdo tady na to kalínat musí. Ukojí se tělo zase z akty a ty se duše zase zleje. Neumím být tak hodnej jak ty a ani bejt tak strašně zlej. Už nevydržím déle tady, pryč od píči do kapiči. Tohle fakt nejde dohromady. Má láska psí s tvou kočičí. Zpět tisknu slzopovíčko, když stavím se ven do krajiny. Proč nejseš pejsek, kočičko, když nemá se mnou kdo být jiný? Během tý zbírky mi pomáhne umřela máma, ale táta. A před 14 dny i moje milovaná, asi 8 let trvala věrná.
se kočka. A k tomu tvému domu klíči, než pošleš mě, prosím, zpět, přibalář z chlupu ze svý piči, co víc si zjít na onen svět. Tvou domů k tesklý inventuře, okolo všech těch božích hlovat, už bude jenom hůř a hůře, umím se ještě pokřivat. Cestou mě růzou chuby vstávají, ach domů jdem z tesk a běsy, v tranzu mi málem smetla tramvaj, zase další tramvaj, v který nejsi. Tuto už se na podzemě zhudebně a patří k novým šlágrům do krchovendu. Úzkostí lezbu svej zdech, lviju a lezu po čtyřech. A kolikrát i po pěti, ze stezku pod ním po pěti. Jaké to je, jaké to asi je, najednou nebýt. Zdá se, že právě teď nastal můj debut. Dozvím se konečně, co chci znát nejvíc. Budu svůj jediný žijící dědic. Byl jsem dnes večer. Byl jsem já včera někde venku. Na šatech bláto, ale kde? Tajemství střediška rade. Posledníci z dubna a května. Zbohem buď další dny a prosím odpust mi, že jsem tě utratil jak zvíře pokusný. Za další z tisíců vinu svou budu nést. S důvěrou daný dar, který jsem zmanil v trest. Konečně zase mám pro koho tady žít, někomu věnovat tou svou a svůj cit. Dny budou zase fajn a noci příjemný. Nesu si po bundu štěňátkový jeny. A tu zatím poslední jsem na věru mi napsal jako foršus, protože jsem věděl, že až to nastane, že už ji nenapíšu. Hlína už rozmezá a nejde o dítě. Předeš mi ucha při toukách po bytě. Z důvěru držíš mě drápkama za kopu, zatímco přemýšlím, kam tě pak zakopu. Tak to je pro zatím všechno, děkuju za trpělivost a chodilost. Dnes sa dejú také výnimočné veci, čo nie je zriedka deje na tomto mesiaci autorského čítania, že počujeme aj veci, ktoré ešte nevyšli. A taká výnimočná udalosť, najprv sme počuli vlastne Vlady Jančíka, ktoré ešte len niekde výjdu, a teraz aj Janka Krachovského. To
pre mňa výjimočný zážitok. My sme sa aj s pánom Kružovským dohodli, že nebudeme veľmi dlho diskutovať, ale to je také možno niečo kontraproduktívne po takom silnom čítaní, ale pár otázok by som vám dal a dal by som možno aj možnosť divákom a diváčkom sa niečo spýtať. A keď som na začiatku vás predstavoval ako najpopulárnejšieho autora, tak to ako som nemyslel ako tak intuitívne, že tak cítim, ale... Ale už nám bude tie zbírce přestane platiť. Neznelo to tak, znelo to skôr tak, že to bude asi pokračovať tento trend. A doteraz to tak je, že ste najpredávanejší český básnik a naozaj obľúbený. Iba zaujímavé, že ako si pracujete s tým vedomím tohto, či to niečo pre vás znamená, či to je nejaká zodpovednosť, alebo či nejak cítite, tlak, alebo čokoľvek. Vzhľadom k tomu, že to, co ste jmenoval, tak už je skutkem asi tak 20 let, tak jsem příští skromnosti tomu faktu přivyk. Mrzí mě, že jsem porazil starýho druhého Seyfarta, ale jako já jsem ty básně nepsal proto aspoň ne z počátku, abych se tím výše řečeným stál. Tu, jak známo, v té ulici bydlel z mě Kiše, respektive Roger Egon Bundě, a když mi nějakých mých 21 říkal, že jenom po Čítankách, tak si potom nespěchal do naší kmenové hospody na Klamovku v Praze Košířích, kde se všichni popadali za přechod. Tohle typu. A tak co s těma předbehom, s tím Egonom Bundým? Samozrejme opýtať, keďže sme v Bratislave nie tak často a samozrejme sa to meno Egona Bondyho spája s Bratislavou. A ja viem, že už otravná otázka, asi ste to už veľakrát počul, ale aký bol váš vzťah Egonovi Bondymu a možno či stále nejak pri začiatkoch vašej tvorby, alebo či ste sa iba poznali v rámci undergroundu českého? Nějak k němu doputovali přes někoho z průklepy mých prvních textů. Jednoho dne mě přišel dopis, vážený pane kolego, což mě to potěšilo mých 19. A pokračoval to, četl jsem vaše básně a mě zaujali a rád bych vás poznal a napravoval termín, aby se mu mě dostal v Praze 51. Tam se potom docházel. Většinou mi nikdy sám osobně nic nevyčiňoval. Vždycky samozřejmě mě se přecházel po běžce a pozvány jako korespondiáky známými nebo pohlednicemi, konspirativními v úvozovkách. Nahdaný termín a vždycky jsem přinesl, co jsem měl novýho a nikdy se tomu nevyjadřoval na fleku osobně. To jsme mluvili, to mi dával kapky, jenom prostě, že moc piju a tak dále. A že beru nezřízený životní styl, což je opravdu. A pak jsem mu tam vždycky texty nechával a po další jeho výzvě, pozvání jsem tam přišel a beze slovami ty texty dál, kde byly jeho marginály po stranách, proslovou červenou propiskou, co se mu líbily, tam byly křičníky, někdy dva, tři. Ty, kteří se mu hrubě nelíbily, tak tam bylo non, křičník. A ty, kteří jako tak nějak jako byly, nebo nestali za komentář, byly bez komentáře. A vlastně tímto by vlastně nonverbálně vlastně tvořil určitou selekci a pohled na to, co asi jo, co ne. A vlastně takhle poučil, ale víceméně bez slov. Som v jednom rozhovore s vami čítal, že asi často hovorí, že ste zaraďovaní do českého undergroundu, ale vy sa máte pocit, že ste skôr zaraďovaní, než by ste ho tvoril. To je citát, ale možno to je niečo staršie. Aký bol ale celkovo váš vzťah k tým ľuďom? Či sa s nimi stretali v rámci nejakých čítaní, či ste nejak spolu vôbec riešili, či už tvorbu, alebo spoločenské otázky?
ten fenomén podle mě je to trošku vůbec nepochopitelný, ale účastním se už přes 20-30 let. Autorských čtení tenkrát moc neexistovalo. A navíc jsem byl tak plachý, že bych nebyl schopen na veřejnosti něco prezentovat. Ale to je známá už diferenciace, že underground je ten žitý a ten literární. A většinou se tyto dvě vesty nekryly. Já jsem v životě v žádných komunitách viděl, kde na severu Čech nějakých barácích, kde jsem se domotal třeba pravda po dvou dnech k mamince do čistého káfasu. A na tý kamu se scházel takový ten salonější underground. Ne, žádný zvěřinec nebo takový to, co vyvolávat konotace jako pro něco ke mně vědoucí. Že toho salonějšího jste se nějak zúčastňoval? No tak já se to tak pomenoval, to je můj termín, že to vlastně byli mladí intelektuálové, kromě mě. A počínaje literárním vědcem, zůstavitelem, odkazem, rodinným přítelem, Martinem Machovcem, profesorem vlastně undergroundu, mimo jiných oborů. Okruh Revole, Regina, Topo, Vito Karlík, spousty lidí na tu pomoku chudení, ale se plastici. Vlastně můj termín je ten slavnější underground. Já bych se na toho Martina Machovce nadviazal trochu, protože teraz, myslím, že 2020 vyšla knižka Jakoby, to jsou vaše také rané prózy z 80. rokov, několik kratších próz a tam v tom doslove sa píše, teda, že to bylo právě z jeho nějakého teda archivu, alebo že on mal uchované tyto prózy. No on to u sebe měl jako historik a archivář a největší znalec undergroundu, nejenom té undergroundu, ale vůbec literatury, filozofie a všeho. A já jsem na tom, to, že jsem se uvolil to vydat až asi po 30 letech, dokladá to asi, jaký vztah nebo jaký soud v těch textech svých uvědomých má. Co vás přesvědčilo, že nakonec teda vyšlo? No, přesvědčil mě překladatel, že minimálně kvůli jedných dvou mi se to vyplatilo vydat. Tam se teda ještě, pokud jste to těžko nedržali v rukách, myslím, že na sátu nekoukou, tak je dvojazyčná, ty texty jsou v češtině a v němčině. A tam aj těž v tom doslove se píše, že vlastně na žiadosť autora vyšli tak, že aj po německy. To byl právě nápad překladatele, že Martina Machovce o ty texty požádal, protože já bych mu je sám nedal. A když už to měl vlastně přeložený, tak neříkám, že mě vydíral, ale když jsem dal tu práci s tím, tak jsem musel svolit. Pravda, že honorář 10 000 Kč taky nebyl málo. A není to žádná velká ostuda, to je taková rarita. Svým působem je nesmysl, že tam je autor uvedený Harkovský, protože ty texty vznikaly v době, kdy se mají ten pseudonym ostatně na rabu Bondyho, abych si nějaký našel v té době, ani myslím na něj. A tě texty jsou datované okolo roku 81 až 83, 84. Od té doby jste nepremýšlel viac na tvorbu prózy? Tam to skončilo. Když jsem činál tím víc uspovědnější a kolikrát většinou už mi přijde, že ty lepší akorát tak dost. Ostatně ty poslední, dřív jsem to používal, jsem ještě měl podtitul svých knížek, podtitul básně a zápisky veršem a tyto už tuto knížku pod jejím názvem, který ještě nemám, nejsem jistý, jestli bude, který jsem tu říkal, tak už tam mám výhradně napsáno jenom zápisky verše nebo zápisky čtyř verší. A oni tě sbírky, co se týkal, tak pět ročních cyklů, je to asi, jak jsem z
zhruba, tak nějak se to vždycky nahromadí na tu sumu. A oni vniknou přes celého toho období, či máte nějaké hluché období? Přesně tak, od bude skoro ani řád, vůbec to nic neříká. To je úplná rezistence, ale se pak se zase staví nezničně dopisovat. Já závám poslednou otázku, nechám potom priestor divákom. Jste pri jednej z tých básní spomínal, že tu už hráte s Krchov bandom. Možno ľudia, ktorí sledujú vašu tvorbu a dielo, vedia, že tie vaše básne boli zhudobnené mnohokrát a mnohými rôznymi skupinami ešte predtým. Často je rôznymi. No čo? Asi často je rôznymi, no. Sú také tie známe mená, menej známe mená, je tam hudba Praha a Vladimír Václavek. Ich tam asi, ja som ich niekde teraz hľadal na internete, ich tam asi 6-7 som rôzne vyhľadal, ktorí vás zhudobnili. Ale vy ste potom teda založili aj vlastnú skupinu, ktorej pracujete s vašimi textami. To bol ten primárny dôvod, že už ste nechcel, aby vás takto hrozne adaptovali? Ty, co jste jmenovali, ještě nejsou ty nejhroznější. Ještě dolů, když jsem to vlastně zhostil, měla osa. Ale nebyl to můj nápad, a myslel jsem, že zůstane jenom u CDčka prvního a k tomu, že se udělá jeden, dva koncerty jako promo a shows, ale kluci z okruhu materiálu, když už to byli z části na svět nacvičení, tak to ne, to jsme si nedovolili. Když už to umíme, tak prostě samozřejmě tím chceme hrát. Takže první rok ty koncerty byly utrpení pro mě, pro publikum, pro mé muzikanty, že jsem se to sedlo, kdy už se toto vlastně neděje. Kdy to dokonce už baví i mě a rozhodně víc než samotný čtení, protože to, si to zbytnu sám a vím, že vím, proč a jak se to zbytnu. Tak teraz je ta příležitost, o které jsem hovoril. Myslím, že vzácná příležitost opýtat se pana Krakovského. Bratislava se tak hanbí. A nie, nechám byť, tak to je otázka. Keď vám Bondy korektoval tie básne, tak súhlasil ste s ním, alebo ste boli niekedy aj ukázaní, že ako to, čo bola najlepšia básne, vám úplne zlozil? Kolikrát, když jsem ještě k tomu těch textů neměl dostatečný odstup, tak jsem si říkal, co mu na tom vadí, ale většinou bez výjimky jsem mu časem dal za pravdu, že je napravdu. A byl jsem mu to samozřejmě věčný, protože nejhorší je někomu mazat net kolem huby a nechat ho jako se trval, kdy ho se pekla mecha. A vlastně ho nevést. Ale ještě jednou chtěl bych samozřejmě, že když si vzpomínali teda Seinfelda, kterého jste vedli, ale že či teda když jsme mohli vzpomínat nějakého jiného českého básníka, teda možná okrem Bondyho, kterého byste to někdy vždycky rozporučil. Já jsem si ty básničky psal z začátku, protože jsem měl nějaký sklony muzický a inklinaci pro hraní si se slovy. Ale právě proto jsem si vlastně prostě jsem vyplnil díru, když jsem si psal takový básničky, který se mi líbily, protože takový nikdo nepsal, tak jsem si je musel psat sám. A že by mě nějaký ovlivňoval to, tak asi u každého, od každého prostě něco, prostě dám se toho postmodernistického pojetí, co mi ulpělo, že bych měl nějaké svoje svýho vyloženě milovaného básníka. Samozřejmě v souvislosti se mnou bývá často citovaný, zmiňovaný Gellner,
To byl spíš teda v případě Karla Vláček, symbolista, a určitě nějaký vlivy jsem zaregistroval, ale ne tak, že by prostě někomu zvěděl, a ostatně toho volného jsem byl radši spíš jako člověka, než jako vlastníka. Because
vlastně pak ty, když jich je víc, tak si ten mobil otevřu a přepíšu to do počítače. A jenom ze zvyku ještě potom ex post do svého takzvaného zbytečného sešitu. Ale ne, jako dřív, že jsem do něho psal, pak jsem to přepsal do stroje nebo do počítače. Tak teď už víceméně jenom prostě zapisuju víceméně hotové věci, jako by mi prostě přicházely už. Jenom prostě jako dotvaruju a zapíšu si do mobilu. Ďakujem pekne za otázky z publika a ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli na jeden z posledných večerov mesiaca autorského čítania. Posledná možnosť bude zajtra, keď bude špeciálny večer, ktorý sa bude niesť v znamení literatúry, ale myslím, že aj tento posledný klasický večer načul bol naozaj výnimočnou udalosťou, minimálne pre mňa bol a verím, že aj pre vás. A to aj teda vďaka našim hosťom, ktorým bol Vlado Janček a teraz Jehan Krchovský. Veľmi pekne ďakujem.